Milí posluchači, glosu do pondělního pořadu Ivana Hofmana, který je stále nemocný, tentokrát napsal profesor Max Kašparů. Jako obvykle vám ji přináší Martina Kociánová. Kdykoliv slyšíme o tom, že bez vody není života, mohli bychom tuto myšlenku doplnit a říci, že života není ani bez dialogu. A to nejen v říši člověčí, ale i té zvířecí. Ptáci v lese si dávají zvuková znamení, že je mezi stromy škodná. Včely vedou při letu dialog o místě plném medu či pilu. Jelen ve své říji láká samičku. Některá zvířata používají místo dialogu zvukového dialog pohybový. Tančí a sdělují se. Pokud by zvířata ztratila schopnost vést dialog, jejich rody by vymřely. V lidské říši je to podobné až na dvě skutečnosti. Zvířata na rozdíl od lidí nedovedou svými hlasy ani pohyby lhát a svým mlčením také nic nezdělují. Stará psychologická poučka říká, že není možné nekomunikovat, není možné nevést dialog. Už svým oblečením, chováním, jednáním, vystupováním dáváme svému okolí něco najevo, aniž bychom u toho promluvili. Takzvaná tichá domácnost, kdy spolu manželé pohádce nevedou dialog, vůbec tichá není. Naopak, ticho v této situaci doslova křičí. Míjí-li muž mlčky svoji ženu, dávají tím najevu, že kolem něho prochází lidské nic. A ona svým mlčením sděluje jemu, že ta nula, která se tu bohužel vyskytuje, ani za řeč nestojí. Vede se tichý dialog. Velkým prostředníkem hlasitého dialogu bývá stůl. Už jenom poloha, v jaké u něho sedíme vůči partnerovi, se kterým dialog vedeme, co si napovídá. Sedíme buď bokem vedle sebe, nebo proti sobě. První případ je poloha důvěrná až intimní. Můžeme si šeptat do ucha a držet se za ruce. Zde kromě slov a pohledů můžeme vést dialog i dotekem. Druhý případ je poloha nejčastěji vynucená okolnostmi, protože proti nám za stolem už sedí někdo cizí. V takové situaci mnohdy náš dialog vázne. Poloha, jak říkávají Slováci z oči v oči, je nejčastější a vede se zpravidla jako poloha vyjednávací. Kromě uvedených forem dialogu u stolu existuje ještě dialog pod stolem. Jeden z manželů otevře ve společnosti téma, které není na místě, není vhodné, a proto dostane od toho druhého pod stolem kopanec. Kromě dialogu slovem, postojem, pohledem nebo kopancem existuje ještě dialog písmem. Používá se na dálku, ať prostřednictvím dopisů České pošty nebo přes internet. Má svoje plus i mínus, ale o nich někdy příště. Hovořit k nám mohou i věci, obraz, socha nebo hudební skladba. Slova o tom, že někdo mlčel jako hrob, není pravdivá, protože i prázdný hrob má silnou informační hodnotu. V dialogu važme slova. Básník Antonín Sova říká, že je potřeba najít pravá slova v pravý čas a uzdravit jim k smrti smutnou duši. Budiš naše vzájemné dialogy uzdravujícími balzámy na bolesti této doby. Váš psychiatr Max Kašparů.